se mi zdá, že léta. Dnes jsem jako vyměněn, ze všeho kolem vnímám jen, že tvé jméno stále do všech svých věd vkvétám. Klaudie, mám tě jako porcelán. Krásný aut, teď vzpomínám.
vím milet. Jedno jako druhý samej blat a kec. Mě si taky řečma koupil. Pejta a intrikán. Nepřijde jak zvíře, tam už jak zvíře ten odmán. Máslo na ní má. Kdo se od ní umaže? Že já vím se, řekl, že
Protože si rozpomněla, co zažila všechno. Ano, i takový je život, drazí přátelé, i Hanička občas se spustí. Hanko. Stejně mě baví ten život s váma, člověk má pocit, že dělá umění. Děláš, hledáš tady něco ještě Štefana, nebo co? Ty, kdo máš trápění a z básní srdí, si láskou obzvoj. Já ti znám, vejno. Mé dveře jsou ti do kořá, no tak zastav svůj, vík na to jenom. Já bych se jinak nezvedla, masliče. To je nealko, to se zvedl, já pravdu, no dejte to znamená radši. Půjte, tak ne to medituju, co se s tím prase nejsem. Která kráva tady tak nasvinila. To je Kubišový. Bavíte se? Bavíte se mnou? My se dneska bavíme příliš. A my vám za to hrozně moc děkujeme, že se můžeme bavit s váma. Ne, já jsem chtěla pivo klasických služeb do piče. A chci vám strašně moc poděkovat, že jste už... Pojď, tak mi ho podej. Je dobrý, zatleskejte. Jediná nevýhoda toho chlapce, že má na tričku napsáno v angličtině zůstaň teplý. Stay hot. Teď si jste prv uvědomil, co tam mají za pičovi, ne? No, i v Mělnice bych občas jako vzala slovník do ruky. Ale chtěl jsem vám moc poděkovat, jste naprosto úžasný, proto tam sem i taháme takový pičoviny jako dneska večer. Děkujeme moc. Samozřejmě obrovský potlesk u naší zvukové kamery. A já jenom tak decentně, že jsem konečně už vstala.
ne, že bych tě kundožádala o ruku, to někdo nechal na hajslu, tak hledáme ztráty a nálezy. Teď bych teprve hledala majitele. Lacivý prstínek, který se tváří jako, že je z chirurgické oceli. A budeš se muset pro ten prstínek jít na pódium. Dámy a pánové, obrovský potlesk pro prstínek. A přesně teď čekala, že pro takovýho typu pro takovýho dvojložce si přijde nějaká pokerovaná kráva, takže máš hezka. Ahoj, jak se jmenuješ, miláčku? Dáma, která přijde po mně, se v civile jmenuje Nikolas. Proč se jmenuje Nikolas? Protože má mladý rodiče. Jeho rodiče jsou bohužel nevěku. Ve chvíli, kdy s váma účinkují umělkyně, který mají rodiče ve vašem věku, tak je to úplně v piči. Ale on je naprosto úžasný. Je z vás strašně dneska nervózní. A jsem říká, Niky, prosím tě, tady ty lidi jsou úplně úžasný. A já si myslím, že to, co já do huby, to on do pohybu. A on je naprosto úžasný, skvělý, jedinečný. A skvělá, jedinečná umělkyně. Takže obrovský potlesk pro ní do zákulisí potřebujete. Do Prahy v roce 95 a všechny transky byly strašný svině. Nikdo mi nedal příležitost. My takový svině nejsme, jenom se jako tak tváříme a dáváme příležitost novým umělkyním. Sere mě trošku, že se jako hejbe, jako... A říkám, prosím tě, kolik je tvojí mámě? A říkám, 37. Já říkám, 37? Ona mě měla v 18. Říkám, to je o 6 let mladší, jak já. Já vím, já jsem jí to říkal. Takže dámy a pánové, bohužel nejmladší. Bohužel nejpohyblivější. Bohužel nejkrásnější. Ale naštěstí ode mě není tak ukecaná. Dámy a pánové, speciální host už po druhé dneska večer v roli úžasné, skvělé Jennifer Lopez. This is what we're
Dámy a pánové, Čičí tornádo a Mambo!